další zprávy. Podniky začaly ve velkém rušit vánoční večírky. Důvodem je to, že vláda zpřísnila protiepidemická opatření. Vzkázal to lidem i ministr zdravotnictví v demisi Adam Vojtěch. Ten požádal firmy a organizace, aby upustili od příprav vánočních večírků. Jde podle něj o rizikové akce. Škodné na tom jsou a ještě budou hlavně restaurace a bary. Prezident Miloš Zeman už nebude v izolaci. Tam ukončí pravděpodobně už zítra. Všechny schůzky a kandidáty na ministry se ale uskuteční pro jistotu v dosavadní podobě, tedy improvizovaném teráriu na Valašském zámku. Poslední setkání Zemana s uchazečem o ministerskou funkci je naplánováno na zítřejší dopoledne. Prezidentovi se přijede představit kandidát na ministra zdravotnictví Vlastimil Válek. Na téma zdražování služeb teď náš kolega Luděk Savana Urbánek. Služby v krajině zdraví, zejména ty kosmetické a také kadeřní služby, zřejmě jsou v nejistotě. Zdražování materiálu a přípravků se jich začíná dotýkat. Navíc většině z nich i přes trvalý zájem klientů ubyli po covidové pandemii zákazníci. V době lockdownu se navíc naučili si ošetřovat vlasy anebo nabarvit si je sami. Luděk Savana Urbánek, Zlín. Trhovcům, kteří museli kvůli vládním opatřením uzavřít své stánky, se snaží pomoci radnice Prahy 2. Jak to ví Honza Navrátil? Od trhovců z vánočního trhu na náměstí míru radnice Prahy 2 odkoupila 300 balíčků s vánočním cukrovým vínem, drobnými dárky a některými rukodělnými výrobky. Radnice tak alespoň částečně pomáhá snížit ztráty a na druhé straně také potěší. Balíčky totiž rozdává ve svých základních školách nebo v centru sociálních služeb. Honza Navrátil, Praha. Sport. Čeští florbalisté budou bojovat ve čtvrtfinále mistrovství světa s Lotyšskem, které je už dvakrát v historii světových šampionátů překvapilo v základní skupině. Duel začne dnes ve 14 hodin a 30 minut. Vítězem čeká v pátek, tedy zítra v finále s vítězem dnešního souboje mezi domácím Finskem a Slovenskem. Takhle byly zprávy na Kantě rádi. Hezký den vám přeje Tomáš Adamec.